ještě by se dát. Tak, ahoj holky, ahoj borci, zdraví vás Budějiště Jednokolci. Tak máme tady největší event v dějinách. V životě tady nebylo tolik jezdců. Tak a jak to říkám, projedeme se pojet. Tak. Tam byli v nárazníku a byli na takovým elkovým držáku a byly dvě. Vašneky, no. Vašneky. Jo, tak ty mám, no. Na dvojice v oktávce. Byl takovej tak. Elka držák na vašnek. A to je ještě taková ta plčí družina tam. A Matěj poznává. Matěj poznává. O co přichází? To víš, žádnej vobl, no ty vole. Jo, jo, mistr, ne, to jsou nějaký doučování, hele. Nejlepší Budějčák tady. Jo, Matěj. Matěj, viděl jsi moji práci? Kryty světlometů, no, hele. To jsou, viď? Takže máme zastoupení všech značek. Máme Inmotiona, máme Vigody, máme Extrémního Víka a máme Kingsonga. Třeba jo, Kingsongy. GVčko. Je vidět, co je nejlepší. Tak. Bratranec, kdo to je? Kolik na to bude, ne? Nevím. To ještě neskoušíme. Ne. No ty kopce na Purkares, tam si jako dáš, jo? Hele, tak jestli jste ready, tak víceméně můžeme. Jdem. Třeba tady auto doprava zmizí, až přijdu pěší asi, a tě neklohne, nezmocňujeme. Tak a největší nejpodobější helmu, která se ti zapíchne do čelisti. A zadarmo, hele, co bys nechtěl. Ta ochrana pravdy prostě vynusí. No, to je taková symbolická. Zaplať panu, že jsem jí neměl, když jsem trefil. Hele, tak můžem, pánové. Tudy tam! Můžeme jít po dvojicích a první dvojice zra. A první dvojice za pro vás, ale jako za pro. A první dvojice. Hele, dvojice a první dvojice zdraví, jo. Paní učitelka ve předu. Tak. Tak. Ano, nejkrásnější cyklostezka na jihu Čech. A končí u první silnice, jo? Ne, ne, protože silnici nepojedeme vůbec, respektive potom až to je Hněvkovic. Jo? Já jsem na tu mapu koukal, jak to vypadalo, že je to po okrskách. Zpátky jo, ale tam je to, tam vlastně až do Půrkarce je dobrá cyklostezka. A nemusíme chvátat, já jsem, pán se nám počítá na poledne. Krásný, že z toho bude i video záznam. No já jsem právě zjistil, že boje původní tyči lepší než ta nová k tomu tyto tý Instakámy. Jo? Ta je těžká jak prase, já obdivuju Pavoru, jak jako může jezdit tyčí. Takhle jako 50 km, že mu neupadne ruka, já jsem měl nějakých 10 a měl jsem ruku jako opice. Co to ještě jde, to se ještě nechá. To za náma jede. Zvuk, nějaký kolky. Někdo hraje motor. Jirka hraje motor určitě, tak. No jako, jestli to je takhle, tak pustím Goťáka, přijela po. Tak jako dělám, ne, protože. Nebo něco takového, jako bylo na cyklusu Umberto. Jo, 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 to no, taky no. Mám, no. Ne, ještě mám taky večerníčka, ne. Tak. Tak, počasí není úplně optimální, ale budu rád, když nebude lej. A já bych řekl, že počasí je úplně ideál.
to by bylo hnusný. No to asi jo, ale tak... A kdybych chcel, tak by to bylo taky hnusný. A vzhledem k tomu, že chcel včera a má chcát ještě zítra. Má chcát zítra až do pátku tak, a v sobotu... My jsme přesně mezi. V sobotu jdu prčice, tak zase nesmí chcát. Já jedu zítra za holkama na grilování, tak jsem zvědav, jo. A ty bydlíš v Domažlicích, ne? Jo, bydlím v Domažlicích. Jo. No, žena má, moje žena má celou rodinu svých příbuzenství vlastně v Bělý na ten důvod. No to je taky kousek ode mě, protože já bydlím i v Drahotíně. No tak když někdy, ale tak když někdy pojedeme tam, tak já si vemu si EUC a domluvíme se pojistíme no, spolu. No vidíš, ať to vědeš. Tam s Davidem taky už pořádáme nějakou trasu po tom chodku. Teda my už ji máme naplánovanou. Aha. Akorát řešíme takový, že jsou, že tam budou vždycky dvě možnosti pro ty zlobivý, co si chtějí zařádit, jo. A pro ty, co se boje, tak budou vlastně po cestě, jo. Vždycky budeme dávat, tady se můžeme rozejít, to je peklo, tady se můžete dát. A ty, co nechtějí peklo, tak pojďte za námi. Jo, jo, jasně, tak na pohůzku. Tak. Srdci pouze na vodítku, to je nejlepší. Když jdou srdcem na vodítku, vede kočárek, pes na tom nevidí, jo, jo, jo. Tam vodítku na druhé straně a ty jedeš. No hele, ale ono možná máš pravdu s tím, že je dobře, že je takhle, jo, protože jinak tady armády pochodují, cyklistů, bruslářů, těch se bojím úplně nejvíc, jako jo, protože ty vidíš, polovina z nich to nemá pod kontrolou a zasahuje tak jako do všech směrů rovnoměrně. A ještě jedou tím stylem. Jo, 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 jo. A nevnímají se okolí a teďka vidíš ten výraz, jako jsem říkal právě Jirkovi, jo, jakože já nevím, já přijdu, že když asi jedu, že jsem jako zrelaxovaný a uvolněný a teďka vidím si jako napětí, prostě stres, jo, jak to berou. Je to sport. Pro ně no. Je to sport, pro nás je to relax. Životní styl, jo. No, jasně. A je to 1 km 500 metrů. Už máme půlku za sebou. Kde je Jirka? Počkej, já se potřebuji. Jde za tebou. Ne, je vzadu. Ale máte někdo puštěný relive? Aha. Vypejte se, Jirko, pust to, jo, já nemám data, díky. Máš data? No, protože jsem je spotřeboval, nevím, jak jsem to dokázal a spotřeboval jsem je. A to je dobrý, hele, on to zvládne Jirka. A mě to stejně nějak zlobí, jak mám po otvíraných víc apek, tak prostě jedu, půlka jsem asi v pohodě a druhá potom najdou přímá čára do cíle, jako jo, což jako je divný. To si musíš zapnout, aby ti to mohlo běžet na pozadí. Jo. Možná to budeš blok. No, nevím, ale jako nedělá mi to vždycky, jo. Někdy se to... Někdy... Dneska ani nemusím nabíjet, ale to nevím. A tak... Normálně se máme dvouma bláznama, ty to ještě vysvětlejte. Říkám, tyhle takhle dojedou hodno, ty. Kdo hraje ochranný svaz autorský, dobrý den? To jsem pokecá lidma, přečet se vod. Já jsem, no tady jezdí jedna holka na asi V10 nebo co to je, jo, ale ještě se mi nepodařilo chytit, protože když jsem jí viděl naposledy, tak jsem byl po zlomenině. No, takže si nemohl doběhnout. Ne, ruky! Jo, ruky. No, protože blbec, ne, protože jsem prostě měl, já jsem tu 16, co má Jirka, jezdil jsem línej na soft mod, no a přes retarder jsem dostal pedal dip a chytil jsem zrovna ten retarder. A bohužel pán byl machr, protože 7. ledna nebo kolik bylo fakt jako horko, bylo asi 15, bylo líp než teď, tak jsem si vzal chrániče kolen, helmu, rukavice, ale ne chrániče loktu. Takže na to jsem přistál. No a hnedka mi bylo jasný, kolik uhodilo, jo. Takže jsem jel, tak teď jsem říkal, teď jako co, tak teď mám svůj adrenalin, tak půjdu
buď půjdu pěšky, což jsou asi 2 kiláky a mezi tím to přijde k sobě, anebo nasednu a jel, tak jsem nasedl a jel jsem, ne, a šel jsem za ženou vyloženě stylem jako takový to dítě, když rozbije v okno, ne, takový to ahoj, jo, jasně, no. Ahoj, musím ti něco říct, čekala přizvání k milence, no něco takovýho, a co si dělal, zlomil jsem si ruku, ježišmarja, ukaž to, jsem dal jsem bundu a koukala mi nahoře, koukala mi dole, ale protože nemám rád dramata, tak vždycky říkám, jako, že to byla pootevřená zlomenina. No a žena neřídí, tak pro mě přijel tchán, jeli jsme do nemocnice. No tam jsem si pobyl krásné 3 dny. No a akorát jsem se bál, že pojišťovna nebude chtít plnit, ne, protože víš, jak to je, jako je takový to, jako není to katolická charita, takže kdybyste to měl na kole, kdybyste to měl na koloběžce, ale tohle to znáte, to šedá zóna, nehomologovaný, naštěstí si k tomu postavili čelně, takže jsem si mohl koupit tohleto. No to já jako nehlásím už tyhle ty věci, protože já jsem havaroval s padákem, a zrovna jsem neměl na ten rok uzavřenou pojistku na havárii s padákem. Jo, jo. Takže jsem si rozbrtil kotník, zlomil ruku a nedostal jsem nic. No to je vyšší level s padákem, ty brýle. Ty to děláš hodně, veď? Ty jsi, taky lítáš, ne? No, no s paraglider, no. S paraglider, jo, jo. Láká mě zkusit ten kramolín si skočit. Aha. Ale tam jsou dost často uzavřený ty prostory, kvůli tomu, že tam je ta armáda. Jo, jo. Takže člověk říkal, budu hlídat počasí a okno, no. Když tam nebudou mít nic, tak do toho sednu do auta a jedu. Jasně, jasně, jasně. Tak koukám, budáci, taky se toho nebojí, jako my. No, jestliže jsou děcka na vodě, tak je teplo. No tamhle vlastně je to, tam je ta, co jim říká, já vím, ta dráha. To je dobrý zvuk od toho. Jo, krásně to vzučí. No V12 měla Soundwave, to taky vynuzovalo zvuk. Ale tady se mi líbí, že hučí ta pneumatika. Jako tohle nemá nic, nemá to světla, nemá to reprák, nemá to vůbec nic. A jakou máš maximálku? Ty jo, 89. Až takhle jo? Nebo 79 je ta maximálka. A sáhnul jsem si na 60, nebo 70, na 75 mám myslím záznam. Jo. Aha. Takže jsem jel docela i rychle. Ale po pádu 62 jsem se rozhodl to ořezat. A co se stalo? Jel jsem z kopce. Baterka měla asi, já nevím, 56%, no. Což znamená, že byla nad půlkou a vyplo mi to. Jako kaťák, jako regulérní, jo? No, regulárně, normálně, ovka a čau, jo. Ty brďo, no, tak to je má vrce. To nechápeš proč, prostě jsem na to nepřišel. Kolo! Prostě jsem nepřišel ještě jedno. Nepřišel na to proč. Jo. Protože nabíječka měla kam spát proud. Počasí bylo, řekl bych, že úplně luxusní, nebyla ani teplo, ani zima. Já jsem vyloženě košu, že bych měl. Jsem to pustil tak nějak na volno, ať to jede, jak si to jede. Jo. Normálně mi to provedlo jako bez sliňárny. Já jsem si vždycky myslel, že tě to stresá za nějaký, když prostě pípáš, což na mě se teďka stává dost často, že jak prostě, teď už jako, to je jiný level ten torque, tyjo, když to člověk může rozjet. Ale já jsem neměl, předtím jsem to neměl spojený přes to s tím, že já teďka jezdím na interkomu, tak mi to neustále říká stav baterie, jestli mám zpomalit, jo. Si to pustit, jo, a ono tohle skutečně jenom pípá. Jasně. Ale já mám pocit, že mi to snad ani nepípalo, najdu to prostě vypo a čau. Ale tak hele, on se vlastně třeba takhle může vyhnout jakákoliv elektronika, ne? Tak jako počítač nebo... Jako taky myslím, že párkrát v životě se mi vypnulo písničko, jako já věc Pentium, nebo jo, jako bez důvodu, no. Tak no. Akorát, že tam člověk sedí přesto, se neproletí. Jo, jezdí tady, hele, borci. Tady vpravo, jo. No nechtěl bych se koupat teda v takhle zpětnu.
jako tohle jsem zkoušel a nepovedlo se mi to rozjet. Já jsem nebyl, jediný, co jsem na tom uměl, je otočit se hlavou dolů a vykouzlu do řeky. Takže to zvládnu. O to bych si právě bál, že by se mi nepovedlo. Tak. A to jsem si v Krumlově dělal papíry na vodáckýho původce. A součástí jsme měli, že jsme museli ovládat i tohle. Jo. A jsem říkal, no, musím mít všechny ostatní ty dovednosti na 100%. Aby mě tohle z toho, že nedám prostě, já jsem se nerozjel, já jsem to nedal. Jasně. Takže všechno ostatní jsem šel na kilo. A to jsem ještě byl oproti ostatním v tom kruzu, jsem byl dědeček vyložený. Další nejbližší nejmladší byl ode mě 20 let, já jsem říkal, jako s těma to se měří. Jo, jasně. No. Tempo. No a nakonec měli i ty instruktoři, že museli, že měli co dělat ty mladší, aby udrželi tempo se mnou. Jo, jo, jasně, no. To mě hodně překvapilo. Tak to možná nějaká přehaštěná stíta, nebo se nedá to. Přehánky nebral. Nebudou, tady nebudou, všude budou, jenom tady ne. Stačí, že je takhle. Nemáme objednaný, koukal jsem se na to. No, to zítra asi neklapne. Jako ty jedeš vlastně ještě zítra, kam už to jedeš? Ale to zítra má chcát celý den. Aha, cyklista. Kolo? Jasně. A tak já se těch polikačů vždycky bojím. Polikačů kilometrů. Larev. Cyklolarev. Se tuhle tu rychlost, jo, příště chci. To ne, jako, hele, teď jenom protože teďka jsem se zase přepnul do svého módu pana učitele, takže jsem si vědom, že mám třídu a že musím hlídat i jestli zadní dozor taky jako hlídá. Ale ve třech to se nepočítá. Musíš nás vrátit manželkám a maminkám. V pořádku a v plným a to bych jako, no to by bylo jako vyšší level, jako třída, třeba 20 učitel a 25 žáků na MCčka, ty krása, ty se lidi zbláznili. Já si myslím, že k tomu taky jednou dojdeme. Tak děti, tady máme řeku, podívejte se doprava, ano, co to tamhle vytváří, ano, meandry, správně. A ty to jsou havrani, když tam pletou s krkavcema, ale ne, je to opravdu no, havrani. Hele, proto možná Praha 1, 2, 3, 4 zakázala Segway, ne? Protože tohle to se stalo se Segwayema, ne? Že prostě vyjela čínská horda, vyjela čínská masa čínských turistů na Segway. Samozřejmě sluchátka, že jo, aby všichni slyšeli výklad. No, jasně, no. Zabrali s 80 cm Segwayema, zabrali metrový krav, že jo? No jako chápu, že když jsi matka s kočárem a proti tebe jede prostě vozová hradba, jako, takže se bojíš prostě. Jako, to byla čínská hradba. Čínská vozová hradba. No čínská teď proti tobě jede. Takže jako máš trošku strach, no. Tak ono, hele, tohle to je i dobrý, že mám jako kopí, jo, že kdyby jako na to přišlo, tak můžu udělat vikíře a rozjet to pořád. To by chtělo takovej ten... To měli rytíři, jak se na tom No, ty dřevce. No. To mě taky jsme tady a sundávali. To mě taky napadlo, jako udělat jako UC hry, jako oni mají pořád ty závody, ne? Že by se udělali vyloženě tyhle ty skilly, jako vyloženě se sestřeli druhýho jezdce na EUC dřevcem, jako jo, se štítem na EUCčku prostě. Krása, ale to by bylo hodně dobrý. No, spíš otázka, jestli by si lidi chtěli obouchávat mašiny, ne? To asi možná ne. By se to dělalo na nějakým gumovým koberci nebo něco někdy. No, asi jo, no. Možná by to bylo i zábava, ty jo. No, tak bylo to pěkný. To je pro seniory, to je výška. No, takhle jsme jeli to lipo, no. Tak, výška pro seniory, a dokocháme se. Ale museli jsme dobíjet, nebo teda já? No, já taky kvůli tím, ale... Tamhle brusny jezdí rychlý se šmihle teďka, jako. Ale je to dobrý, když jede tak, jak jede.
Dobře se na to kouká ze zadu. Jo, jo, jo. No já točím zadky, když nemám co dělat. Když se podaří, tak se takhle přiblížím nenápadně. Tak dám tej detail. A zároveň testuju, jestli moje žena sleduje ty videa, víš? No, vždycky, já tak jako různě pozdravuju, jo? Pozdravuju Vláďu, když říkám, že takhle jezdí důchodci, tak zdraví Vláďu. Tak zdravím svojí choď, když tady točím slečně zadek. Tak, tady rovně. Teda na tohle tom až tak moc ne, ale třeba na 16 X jsem hodně hubnul, jako, jak jsem prostě cvičil jíc. Já totiž, no já zase na tohle jezdím moc odporný, já totiž musím víc jako dřepovat, abych jako dělal takovou jako pružinu lidskou. Jo, ty máš jistý GoPročko na to, nebojíš se, že bys to pohočil, tak to bude do háje. No jasně, no. Já jsem právě to řešil taky, jestli mám zkusit kameru, ale nechci úplně kameru za 11 klacků dávat na to. Jako. Jo, ty máš reprák, já jsem si říkal doprčit, kde V11 hraje zvuk, jako jo. A to nevadí. Já to nepotřebuju, na tý jednokolce ten reproduktor. Jo, jo. To já zase rád pustím třeba Metaliku, když vím, že bude hodně kocnů, by mě slyšeli. Ale takhle, jako hudbu používám, hudbu jezdím, protože jsou lidi, no jasný. Tam to navíc, jo. No hele, pro mě, když už není zbytí, tak mám. Jasný, ne. Já jsem si teď tak jsem si zapomněl ty vole reprák se budu na jeden pojezd. Jo, jo. Já byl z toho smutný, já musel volat, patka, jedu. A ty bydlíš kde? Ve Švihově. Ve Švihově? Aha, ale Švihov jsem na konci léta, nebo na začátku konci léta mě, no. Jsem tam podádat tam známej závod na kole, Šatolino, Tráva. Jo. Je možnost, tam ho stát, že my to jako sponzorujeme, podádat takové lety. Tak já bych si jel teda pro hrdé poslední místo asi, ale... Já bych jel taky na kruh. A ne, nebráním se ničemu. Ale mohlo by to být zajímavý, že to 5-kilometrový okruh, třeba na kolo na dvě. Jo? Na pohodu každý, jak chce, víš co. No, tak... Normálně prostě občerstvení, pivo, párky, všechno. Jasně, tak to bylo fajn. No, já zase musím vykázat z toho, že mám ženu a dvě děti, ale jako přijdu rád, když budu moc. Tak. Bacha, tady bude kuresto asfaltové. Jak by řekl Wrongway, kuresto asfaltové. Kuresto asfaltové. No tady občas zapomenu, vždycky, kde to je a hop hop. Tady. Já jsem to ještě dělal do auta, abych si vás zasloužil. Jo, jo, jo. To jsou Clarkpady? To jsou Clarkpady? Clarkpady. Aha. Jo. Oh, jasný, už jsme za Brbny, splnil si, až to překročil. Ale příště můžeš směle taky, jestli teda... Já jsem domluvený právě s Flyer, že no, aby jsme stíhali odjet, no. Takže asi se rozhodli. Já to teďka nechci říkat, protože to točím, ale pak se domluvíme na ten začátek června, víš co jako bude. Jo, takže bude asi přijede i Lukáš a vezme svoje stroje, takže uděláme to s nějakým větším poježděním. Takže 3. června, myslím, že to je bajoko. Rovně. 1. června je MDD.
To je čtvrtek, takže druhýho, takže třetího sobotu asi bych si vyhradit celý den, pokud možno. Hele, tak si mějte. Tak jo. Čau. Čau, už jedeš? A tak on splnil a ještě překročil, hele, říkal do českýho Vrbnýho a to jsme, už jsme skoro u Hluboký. A nemusíme chvátat, času dost, hele. No, to tam tak akorát na to poledne v pohodě dojedeme. Pak ti ještě teda ukážu, Láďu, kde jsem si dipnul pedálem do toho, do té stezky, jak jsem roztočil, jak i komandr ztratil svoje panictví. To bylo na tom, jak jste jeli minule na trhu. Ne, to jsem byl sám, to jsem byl sám a nikoho jsem sebou neměl, jo, ale můžu ti ukázat potom koleno, jak ještě odteklý teď. A to jsem přistál na to, až ti, hlavně, že jsem měl tohleto, ty vole. To? To jo, no, To jsem ženě ani neříkal, tohleto, to nebylo se čím chlubit, jako jo. Hodně intimní, to radši bych řekl, že se pomočuju, teda, než tohleto. Protože dobrý bylo, když jsem si to zlomil, ne, jak švagrové říkali, no, hele, on si dá bacha, on se na to vyprne, a Honza říkal, nevyprne. Ten bude jezdit. Ne, ale to já myslím, že hele, to je ten rozdíl, když máš na to stovku a to se ti stane, tak se na to vybodne. Když máš na to 10 000 nebo 12 nebo kolik. Tak jo, někdo, kdo to úplně jako nemiluje, jen tak prostě na tom jezdí, jak zůdy, tak třeba by se na to vyprdil. A tak i kdybych jako nejezdil po jezdy, jo, tak minimálně do práce a to je to fajn, protože neřeším parkování, já jsem všude rychle, jako jo. A budějci jsou zasekaný furt, ty vago. No. A buď je hobby, anebo nějaký dementní event, jako rantur. Víš co, jako nic proti rantur, ale ať běhají po lese. No. Já když jsem ještě běhával, když jsem zjistil, že tohle je daleko lepší a daleko víc spaluje štuky, no. Tak... No. Tak... Pozdravuji Měvkovicí. Kilometr vysoko. No, co jsem to říkal? To běhají, no, že prostě proč neběhají po lese, jako, ale oni bývají i ty půlmaratony a to zavřou půlku města. Ale oni běhají po asfaltu, jo, a třeba no, i v květnu bývá třeba, já nevím, 25 stupňů a běhají po rozpálených dlaždicích nebo asfaltu, jako jo. No máš, jak teďka u nás, tam pravidelně cvičejí asi každý úterý jezdí po ovále, ne, larvy. Jo. Taky tyhle, to je za odměnu, co jim tam nesmíš motat, no, jasný. Na veřejný sportoviště, ale oni si ho prostě vemou pro sebe. Hele, ale to je jako se Stromovkou, jo, tam je furt nějaký triatlon, nějaký eventy, ale ty vole, jako do prčic, tak my taky uděláme event, zablokujeme náměstí, jako jo. Nebo náměstí. Když přijdou motorky, tak to je jiný, ty se vystaví na náměstí a pak jedou na výstaviště, jo. Ale tady ty prostě zruší se zastávky, tam... Tady. No, říkali jsme s Vandou, ono je hele, možná dobře, že je takhle, protože nechtěli bych vidět ty kolony těch cyklistů, to jo, no. Bruslařů, kočárkářů, psistů. By nás asi milovali, ty jo. No, tak milovali, tak je to. Tak bychom jeli mašinku, no. Ale tak se vyhneme, no, ale tak jako lidi spíš mají nerv, když nás vidějí. Taky máme takový sport. Tak, tady když tak je jedna nabíjecí stanice, až bude ten Borec 16 SK potřebný. Tady by nabíjel Borec teďka, ale tak já myslím, že by dojel dál. No, spíš spolkat se zpátky, víš, si říkám, aby mi to stačilo, ty kamco. No, to už asi ne, protože tam jsou ty kamco. Já podívej, my jsme na paletí, ale tady jsou jenom vzpůjďáka. A tak ty se hejbou. To jo, no. Těsný dvojzad nastoupit, kluci za nimi, holky. Holky a strůlky. Ano, nebo to dojedeme lodí, hele, když tak se půjčíme v Měvkovicích loďku a dojedeme to. Kdyby jsi měl Gotway A2, nebo jak se to jmenuje, můžeš i pod vodou věc. Jo. No oni na tom občas... občas... Počkej, tečka. No a hlavně musím taky dělat baterku. No ono tam na mě vypadne nějaký ten podvodní skútr, jako takový ten... Jak jsi říkal, máš sebou, jo? Jo, 3 náhradní. A to doma je dáváš do toho, jo, vydáš? Jo, to je tady, to vydám, vycvaknu a nasadím a jdem dál, jako.
No hele, jako tohle to je nejlepší prostě způsob. Já hlavně to nevidím. No. A pavouda tyč bolí jak kráva. Včera viděl jsi to video celý? Jo, to jsem viděl. Jak říkali, no taky jo. Říkal Lukáš, ne, pavodovi, jak to může držet ty vagon asi 10 km, že by mu padla ruka. Jako, mě taky padá. Jako, že ono to má 5 metrů dílku, když to vytáhneš nebo kolik, a ještě asi to není úplně lehký, že? No. Ale když jsme tady, podíváme se na ten pump, nebo se na to vysede. Potom zpátky, až pojedem. Zpátky? No. Se jaký budou stavy baterek, jo? No jasný, ale zase bych jel, protože tam se nabijem. Jo. A zase, když jsem tomu chlapkovi říkal, že tam budeme ve 12, víš, tak jsme tam taky jako byli. A já jsem se bavil s Jirkou, on původně říkal, že ve 2 nejdřív, a teď jsem mu volal a říkal, že v pohodě, když chceme my, tak asi zahájil sezónu. No, hlavně nechci chtít zmatený báby, jako jo. To ne, jo. Ježiš, já tady mám jeden jídelák, ježiš, já nevím, kam jsem ho dala. Ty vole, jeden jídelák na celou spodu. Tady ty stromy jsou taky pěkně nízko, takže se vždycky bojím, že vemu helmou, jako jo, vemu kameru na helmě, jako jo. Hele, já to nechci moc říkat do kamery, aby si to Kája nepustil, jo, ale na ten pump určitě pojedeme toho 3. června. Jo, takhle. Jo? To, jestli ten Lukáš tady bude celý víkend, což doufám, že bude, takže odejdeme si, pak uděláme obřad odpoledne, z kraje odpoledne, a pak zase půjdeme někam jezdit, vememe ho do Vrbního. Zvědáme, jak bude spát. Ano, ty vago, doufám, že bude trošku slušně. No, doufám. No a pak si můžeme jezdit, kam chceme, jako jo, takže taky fajn. My jsme jak Pražáci, normálně, takový ty klasický lufťáci se přijeli na jejich Čech na dovolenou. Máňo, vyluxuj ty mravence. Ale pojedeme teďka tě spotkat, ne? Jo. No právě, tady to bylo nebo tamhle? Kde to jsem to vzal? Tady myslím, počkej. Tady nebo to druhý jsem vyjížděl? Možná tamhle, hele. Jirka se dneska drží nějak tohle, co? Spát? Já vůbec nevím, kde ho mám, ty vako. Připadám si... asi vykecává. Tak... Asi dozor, no. Zasadí dozor. A tak my spolu jezdíme furt, tak jako... Cože má tam ten jeden, co s náma jedeš? Tu Kingsom. 16 S-ko, to je to samý, co má Mates. Ty kráso, no. To bych se bojím se o jeho dojezd. To bude mít zajímavý, no. Přímě, jako jo. Mě tady si sice dobít udělal, ale co potom ta cesta na zpátek těch 30. No tak tady to jsem nevyjížděl, tak. No, tohle jsou pěkný stupky. Lucí, rovně, tady! Zmatení. No, i to trefí. Jo, jsou tam dobře. Doprava, tam, jo. 2, 4, 6, 7. Dáme pauzu za chviličku? Až se sladíme zase.
Tak počkáme na ně, ať taky děláme tvar nějaký zase. Tak všichni. Tak tady je... Jsme všichni? Tak. Jsme všichni nebo nejsme všichni? 2, 4, 6, 7. Jeden se odpojil. Jo, máte se odpojil, no. Tak to jo, tak to je v patrnosti. Tak asi dobrý, hele. Ne, dobrý, ne. Tak kuřáci si můžu dát cigár pauzu, ne? Nemusíme chvátat, hele, aby jsme tam plus minus na 12 byli, tak klidně postojíme, pokecáme. Ale fakt, než budeš měnit, tak mi dej vědět. Co? Pedály. No, já právě jsem to řešil a budu muset vybrat něco special, buď grizzla, anebo něco. Tam je pruser v tom uchycení. Já nemůžu právě takový, co jsem viděl na té S22, to jsem chtěl, to. Ale já tam mám problém s tím zasraným kloubem, on ten InMotion to udělal fakt no to je jak, jak ty původní, co jsem měl tady na tom Commandrovi, taky byly na prd. Tyhle vyšly by točit tam na to, co tam tyhle ty ne? To asi jako šroubky, jo, to jo, ale já bych chtěl prostě celý ty pedály, co jsou na té S22, prostě, jakoby, jak tam máš ten předek a zadek zvýšený, prostě víš co? Taky mají, zazvoní, nezazvoní. Ale říkám, ty pedály, to bude ještě porno. Co? Ale jedna věc mě děsí. Ty cyklisti. Jo? Vidím ten hangar. Jsou to pičusové. Larvy, tak to do nich narvy. Já jsem cyklista, sorry, ale jsem jo, to čuráci. No jo, jasně. Ale to jsou tyhle ty polikači kilometrů, jako tamhle Lojza, který je monter, jde v monterkách do horní, dolní, tak je v pohodě, jo, tyhle ty. Ještě jak na to koukaj, ne, já se vždycky bojím, já se vždycky nasereš, když je předjedeš, to je vždycky úplně. Já jsem vždycky vyklipaný jak startka, ne, larva jede, kouká na řetěz, se to nějak uspokojí a teďka já, lečuju, já jedu, a už jako cinká, já se blížíme, jako jo. Já jsem kolo dal pryč taky, tak jako jednoznačně. Ale když tak prodávám elektrokolo, vždycku to jo. Taky jsem to měl takhle, no, nejdřív kolo a pak už jenom. Hele, ani Hugo Bajka zadarmo bych nechtěl. Ne? Elektrokolo to nemám. Už jsi zase vystřízivil z toho opojení. Ale mě bavilo jenom to, že na to sedneš, přidáš a ono to střelí na zadní. Já jsem zde kdo na to jiné. Jenom ten odpěk, já mám rád prostě jako. Žítka jsem uspal, protože nám postoje nám své péro na skupinu. Fotí, jo, pánové, takovej dotaz. Jaký je ideálně tlak na téhle pneumatice bych mohl mít? Na mojí váhu. Když vemu teď z bagáží 75-78 kg. Kolik jsem tam měl tu? Tam plivost, není? Není, ty, já vím, že jsem na V12. Hele, Jirko, na zimu jsem nechával 2,2 nebo tak nějak, nebo 2,1, jo? Když mi to prodalo, tak tam byli tři. Protože jak jsem měl tu zmršenou pneumatiku, jak jsem to furt dofoukával, a pak jsem zapomněl, že už nemusím dofoukávat, když to Láďa vyměnil. Protože ono chvíle mi to přijde jako, že je to až zbytečně měkký, ale zase na tom terénu to jede pěkně. Tam právě nějaký kompromis. Abych netahal zbytečný vatry. No jasně. To je vlastně jediný důvod, proč na to nemám Michelin Pilot 2. Když tam si jedeš taky na interkomu. Máme stejnou, ne, hele. Nemá chybu. Jak ty máš ale větší kolo. Tomáši, to bude takový ten drapak stejný. Jízdy 18 km za hodinu. Max rychlost 42 km za hodinu. Na jedno 8 km 100 metrů. Baterie 91%. Spotřebovaná energie 41,4 Wh. Průměrná spotřeba energie 5,1 Wh. To jsem taky mívával, ale pak mi to točilo vždycky, když jsem jel a připadal jsem si jak magor, jo. To když hraju muziku, tak si nepřipadám jak magor. 27 teputa a 30 na jednotce, to je nádhera na takovou lejzu. No. Hele, takže když pojedeme po 20, tak 9 pětek na tom dám. Ty dáš 200, určitě, 200 pane. Zkrátka všichni dneska dojedou bez nabíjení. Možná. No, s tou 16 kolesko bych se trochu bál teda. Se nabíjí 16 kolesko, jo. Kolik to má baterku vůbec? To nevím vůbec. To má ještě menší než tamhle, ne? Má 62 V. Hele, hlavně doufám, že přijede na... Já to nechci říkat, že to točím, jo. Ale doufám, že na to přijede Mates, aby jsme je porovnali. Tu i tu jeho. To bych chtělo. Je to fakt jako zajímalo, jo. Sebe, tak budu vědět, jestli ten stojanek bude kompatibil. Jasně. Já jsem myslím dal a koupil jsem si tak jen, protože... Ty by na to šli, vy. Já tohle mrně, ty krásu, to se bezpodu tahá snad dole. Hele, nechápu, jak ty moji blázní důchodci jsou schopní dávat tomu, jako co proto, jo? Že vrátě utrhnul tohleto.
No jo, tak ono, když zažiješ nějaký kotoun, no, to já jsem udělal, ale jako ta šla třikrát jako z toho vrchu, jak jsem to zanil ten pedál od té cestky. Ale ty jsi udělal dobře, že jsi tam dal tohle, no to je taková prvotní. No to totiž, to Jirka vystužil, tam to původní jsem zmršil, ne, protože já jsem se vyhybal Honzovi v bytě, brknul jsem do toho nohou a spadlo to a už se to tříštilo, ne. No, jak je to dutý, no, tak to. No, jasný. Akorát se nedokoumavý, dá se dělat V-shape tím, že utáhneš ten imbus, a jak znovu utáhneš, tak nejde ten pedál skoupit, protože se tam nevejde. Hele, včera se mi Jirko povedlo pustit gotvejácku apku a nějaký sklon tam je, ale ono to je jako ničemně přeložený do češtiny, já jsem jako nechápal, čekat to najde, já jsem si to vyfotil, já jsem si obrázek. Co to jako píše? Nenatáčím relive, ale natáčím to Fuel Seal. No máš jedno, to mi potom pošle, že jo. Neomezený data na tím. Max třeba tím krosem, tak vlastně lidí, to tam bude. Mám to otestované, 80. To teďka vlastně s Petrem na pojedu jsme jeli Orlík a tam vlastně jsme jeli putek jakoby 30 a nabíjel jsem si CAD, kdy nenabíjel. Mám tak 18% baterky, od 80 kW. No on by chtěl, já jsem mu říkal, no musíš jít napřed. Kam kdybych chtěl zračit, tak mám prostě Shermana Esco nebo prostě Megode Mastra Pro, víš co, a tam ty baterky jsou prostě... Tohle je těžká, ne? Jirko, pojď sem. Ale, hele, podívej, jediný se našel tohleto, maximální povolený úhel náklonu, slabé, střední, vysoké. Gotujácký apce, ale jako, to je do botonu, to je do botonu. Tohle to já jsem říkal, hele, protože tisíme lidi, maximálně jako módy, ale nějak jinak se to jmenovalo, ale pochopil, že to jsou módy. Abych to na vysoké, když bych zatáhnul s tím pedálem, ale nevím, kde se těma šel. Tak až budu na to zapnout, tady to asi neklapnu. Když ovládat jednou nohou, tak se rozjezdí strašně rychle. Já jsem říkal, že to je to. Protože je všechno v jedné noze. Startuje z jedné nohy, zastavuje z jedné nohy. Tady se to hrbíš, než tady to musíš. A říkám, tak to bude k tý pětku. Jak bych to, no nijak, než to píská půdala, víš? To píská půd. Mě tam teďka stojí řádka, co jsem měl, je odježděnej. Když do toho pokryš jako pusou, tak to je slyšitelný, já mám tohleto, hele, ale funguje to jenom na ty malý mrchy, jako jo. Zkoušel jsem to na Dobermana, který říká auto bazár, nefungoval, tím bych se nechtěl potkat. Jako vím tam na Celzorek, já se postavím v oboře, na Dobermana má toho, ne? Právě, tady mám paralizer ještě. Lobežka má moc věcí navíc. Hlavně řídka, dvě kola. Že jo? Sedačka jedno kolo má navíc, jedno kolo. Některý mají dokonce i sedačku. Nárazu. Proto vlastně toho kotku, když na tohle se volala, posadí dál už, do toho rámu, jo. A ten rám prostě můžeš jakoby... Já jsem si říkal, já jsem se postavil právě proto, že se na tom dá stát. A nevím, jak spadneš, jakoby. No, posadit se můžu na... Že teplej celé trochu. To je krásné, to je masakr. Na úkoru to víc. Přesně. Právě jako nevím, jo, ono je to takový... To nemusíš chodit do posilka, stačí jezdit často autem, vždycky popojet auto, naložit to. Tohle bych asi radši skoro nevytáhnout. Když se hodně jakoby postavíš... To by sis jel. Sedneš si, jo, tady jako viděl jsem pavu, tam mám musí hodně napředek a sedneš si. Mám to na záchodě, ale je to takový, na houby, musíš tam pro tom, co tom prostě. S těmhle vyjedeš schody, umíš to? Neumím. Nebo takhle. Asi jdeš? Vzhledem k té ceně nemám moc. No jasně, nemám moc chuť, kluci, promiň. Když se jde krkej, viď, ale jak dopadne dole, že jo? Jo, jako je určitě, otázka je co dole. Otázka co dole, to je fakt. Schody jsem neskoušel jakoby vůbec. Máš tam i krásný logo na tom, ty vole. Jo. No, to někteří mě kritizují, že jsem takový poučil, že se vždycky musím volepit. Jako každou kolku, kterou mám, tak se vždycky volepám. Tady mám, hele, tady mám skore. Jedna jako zlomená, druhá taky zlomená. Tak. Tady blesky jsou vždycky 1000 km. Jirková, teda moje bejvalá. Moje bejvalá už má 10 000. Moje současná má kolik? 1700, no. Tak já ji mám od začátku března. Ale jako ty původní pedy a ty pedály byly ničem, takže jsem si koupil jsem si z One Ride tohleto. No, tak hlavně potřeboval jsem stroj, který jako uveze mě, 94 kg a plus ještě tak jako 8 kg batohu, jako.
Já už mám tady 35 kilo, takže... Hele, já mám teprve 1910. Hyundai Accent, to je vlastně jakoby sedan. No, to je jezdím denně. Druhá. Vyndám zadní lavici a na na té první jsem měl, když se někdo půjčoval, tak nějakej 700 na je to, ne? Jo, jenom na sedačku takové. No, jakoby na sedačku si půjčám, já jakoby... Jo, každý sedačku. Máme tady s Tomem teda na je to asi nejvíc, jo, tak kolik máte? No, já asi 12 000 celkem. Tak já hodně na motorce nebo s paragliding. Jakože na Ninebotu a MTNu 3000. Na těch 8 taky budou. Na tomhletom 9, na V12 asi necelý 2000. A V12 tam mě, ta se mi jako líbila, akorát škoda, že ten dojezd je tak ničemnej, tyjo. Jinak byla krásná. Tak já jsem teda zatím slabý. Ale vzhledem k tomu, že jsem to prodal klukovi, který měl ze desítku, tak nemám výčitky svědomí, ne? Že bych prodal někomu jako s horším dojezdem. Ta dvanáctka byla taková těžkopádná, věc, se jí nechtělo jako brzdit. Ale... No, i to zatáčení nebylo úplně optimální. Jako tohle to podle mě točí daleko líp, hele. Tohle to točí skoro jako tady 16. Jsem zvědavý, jako kolik to najede. Ty jsi teďka přijel s plným nabitím. A ještě nějaký tam je vzadu, no? Ne jako kolik najede jako na to, na vzdálenost, ale kolik dá jakoby kilometrů, jako než na ní něco odejde. Jako jo, jo, jasně. Ale když se o to bude starat, no nebude odejde nic. Ty pavonky, nezdí pilu, se jde 55, mezi autama, tak bude vědět. Alfa is dead, s Alfou v zádech. Ne, on mi furt ale psal, ať machrujou, až si pořídím něco rychlejšího, ne InMotiona, který jede 20 nebo 25. A když jedu rychle na Kingsongu, tak mě zmrdá, že na to nemá jezdit rychle. No, tak si vyber. Ne, jasný, no. Já radši budu jezdit tyhle po cyklo, bezpečnějc nějak, rozumně. Přibrzdím, když vidím lidi, že jezdit po silnici pilu. Hele, ale... Akorát zase na druhou stranu, já jsem měl to tvoje video, ty jsi měl video nebo jenom fotky. Já jsem držel telefon takhle na hrudi a jel jsem. Já jsem říkal, že to tam nedáváš, že dostaneš shitstorm totálně. To by jsem měl dát motorkářům do toho, protože ty strašně rádi se středou cyklisty. By si dostal takový pochval. Jo, jako ten borec, jak měl ten kaťák 80, ne, na tom, na Mástrovi, ne, jak tam psal Čmelák a dobře mu tak Hajzlovi a tak, já jako koukal, jako jo. Já jsem 92%. Mě to sežralo víc baterky, když jsem přijížděl k tobě, než teď co jedem. Protože jedem jak seniorky, no. Já mám 29, to je krásný. Ještě když kouří, tak já vás někde kouřit, klidu. A jedem. Tohle tu jsem vlastně do auta vždycky dávám, protože ve 12 to byla stejně velká těžka, tam měla takovou... To je jiný video. Zhruba byli stejně. Tam má 35. Máš to, máme tak v kyně, hele. A ona jela v protisměru a neměla mi tam odbočit. Ty kráso, ale ona se vůbec nepodívala. Já totiž vím, že oni... Zmokrém, já udělal chybu, tam je Jirko, ale objíždíme zprava, hele. To je nádhera, ty. Co? Jemu, že to bliká nádherně, ty. Jo, jo. Policie. Je taky, já to mám myslí. EUC Police. Jo, tohle. No, tak kdyby se mu to střídalo s modrou, víš? Modrou, jo. Ne, jdi do piče, žádný new firework, vole. Je to bliká taky, ale to je zbytečný blikat za dne. Jako. No, protože... Ty vole, ona má takový fuck up, no to jako, bliká že, podle že toho, jak jedeš, tak se točí. Že napsala, vole, battery failed, vole. Protože s MC Wordem, když to vlastně typneš, tak to ono. Ty to horší. Právě, no. Ty už má taky BMSku a tyhle blbosti a už to je to taky takový. No já mám hloupou BMSku, ty, no. Ty už máš chytrou, že no, má každý článek zvlášť. Martine, ty by si teoreticky mohl jet, ty vole, když pojedeme touhle rychlostí. Tak teoreticky bych tě nemusel víc domů. Co dojedeš? Dáš si nějakou zastávku na Véču někde, nabiješ a pojedeš dál. Bude trojice, hele, budeš ve zprávách, jako ten v Plzni, ne? Bude čtyřce, jedna kulka. No to můžu čtyřka, ne? Jsme podáně cedy, ale jen po rychlostce. To jsem byl já v Plzni. Tady by si mohli takový, to asi tě to někde ukazoval, jak jsem měl takovou tu pružinu takhle do Véčka a potom si dělanou cyklosedačku. Ty máš, když si sedneš, tak jsi ještě jako byl lehce zakloněnej. Když dáš to pro ženu na ten šel a tu sedačku, tak budeš váhu místo do pedálu přenášet do toho šelu a zlomíš ho. Ne. Rozlámeš ten šel. Já jsem jezdil, ale jakou dobu, pohodička. No. Ono to odpadlo. Ty to dáváš, ty jsi vlastně tady blízko tomu na tomu spojení. Jako teda mě poudupali po té bovekce skoro všechny šrouby na šasí. A už je to trošku odžený, jo. Taky máš dlouho? Hele, od září. Teďka od září, jo. A co jsem předtím? To je 8F. Jo. Ale na tom jsem dal ho za půl roku.
Tak na tom jsem dal přes 2,6 km tisíc. A ještě jsem chtěl, když jedu jak prase. Já jsem teda ještě se učil na této V8 normální. Jedu jako prase. A co to průžení? Děláš nějakou údržbu nebo to funguje bez, v pohodě bez toho? A, hele, mažu to tím teflonovým sprejem. Jo. Aha. Teď to otočím tu kolku a naleju to tam. Já pořád říkám, jestli průžení jo nebo ne, protože pořád říkám, jako, když vidím s těma, já jsem chtěl pohodit Eagle, když jsem viděl, jak to sraní se s těma sliderem a tyhle ty věci, já to jako nemám, jako chci hlavně jezdit a pokud budu minimální údržba, máš jsem technická lama. Bylo mi řečeno, já jsem to kupoval od Petra Maňáka, bylo mi řečeno, že to mažu moc, no, ale já jsem radši, když to prostě půjdu. Jasně, no. Říkal, že bych to měl mazat jakoby míň jakoby mastným olejem, ale to jsem zkoušel jakoby suchej teflon úplně a to se mi začaly odírat tudy, takže na to mrdám. Jo. To prostě na to šer. Takhle, že máš na to, možná to říkal, jsem to neudržel. Na tady to, jo? Nějaký, kde vidíš potřebu na kilometr? 3650 euro. Já jsem s tím byl dal, byl jsem s tím v Chorvatsku v listopadu, asi na pár dní a už jsem to tady trošku... A to ti tisknul Petr, jo, tamhle ty. To je tvrdý, tvrdý plast, to mi tisknul Petr, měl jsem jakoby i tady pevný, ale teď jsem si jenom... S Petrem vyjeli přes ten den, ne? To mi možná hodilo něco. Jakoby přijmu speciálně na ten držek. Jo. Uvidíme, buď to spadne nebo ne, no. To by se mi mohlo zdát, jo. Davide, ty máš potřebu jakou průměrnou? Já jsem se nechal tímhle s tím vylákat nahoru na kopec, to jsem zvedla spotřeba. No, teďka už to bude, teď už to bude kopcovitý. No, to je dobré. No, nejvíc pojede v těch Hněvkovicích, kdy bude v půlce zase tam u té přehrady. Já jsem minule ptal, jsme tam kecali na tu pneumatiku, ne nějakou proudovou, já jsem koukal, že na to někde prodávali, myslím, na Maje Vílu nebo všude. 93%, to je krásný. Ale měla takový pěknou natročitání. Já se taky podívám, abych netrhal partu. Koukáš na EOS Evil nebo Wheel Lock, nebo co používáš? Jo, InMotion, tyhle ty defaultní apky nemám moc rád, teda musím říct. Přijde, že EOS Evil prostě kecá, jakože Wheel Lock je přesnější. Já nevím, já jsem ani jiný apky neskoušel. 92. Já jsem tady jsem spokojený. Takže když mám přehrátý motor, tak to jdu vžít, ono to na něj cákne to kolo, vyhladí se jednotka. Tak to jedeme? Tak jedem. Asi. Jo, tak jedem. Si popojedem. Aspoň jsme vychladili baterky, teď chladí ty kopce zrovna. Tak, kopečky. Uvidíme, co zvládá 16 od kopce. To máme natrénovaný v tomem. Tak nejedem. Takže jedu sám. Jsi říkal, že jedem, tak jedem, ne? Kde jsou? Já ty zapínal kameru. Jo, ty zapínáš kameru, já jsem ostatní. Já jsem viděl, že oni všichni stojí, tak... To je takový to, když přijde návštěva a už odchází, ne? Jak říkají, my už půjdem a teď jsou pořád v obejváku. A. Pak stojí v obejváku. A. Pak stojí v chodbě. Do toho kopce asi klukům hodně vzroste spotřeba. To rozhodně. No hlavně u těch Hněvkovic. Počkej, Jirko. No, ty Hněvkovice taky. Tam to je převýšení jako vejk. Tak. Co ti to stálo tady ta kamerka? Ty vole... To je hodně osobní příběh, víš? Tak, na AliExpressu stála 8000. Tak. Já si udělám normální video na téma nákupy na AliExpressu, víš, protože 8000, tak si objednám, super. A protože Číňan napsal skutečnou cenu na to, na balík,
tak by to zadržela celní správa. A pane Kadleci, že bysme dali nějaký clo, co říkáte, aby ten stát taky něčeho žil, ne? Takže, takže prosíme, pošlete nám částku, ne, nestačí, pošlete nám výpis účtu, kde to máte oběna, kolik jste zaplatil, 14 to tam leželo. Takže nechtěl jsem si kupovat tuhletu Instacam X2 za kolik? Za 11 tisíc, protože by to přišlo hodně, tak jsem si kupoval na Ali za 8. No, jenže bohužel celní správa mi na to napálila takový co, že jsem platil 12 tisíc. Takže o litr víc, než bych to, kdybych to koupil tady, jako jo. Takže vždycky strašně bacha na to, jestli nakupuješ na Ali. Tak strašně bacha, jestli to jde do Evropy rovnou, anebo z evropského skladu, jo. Bacha na to. Protože třeba tyhle ty pedály, ty šly z Číny, stály 5 000. Číňan napsal na balík $30 amerických, celní správa to pustila. Jo, takže jako kdyby Číňani byli co k čemu, napíšou nějakou částku. Jako chápu, že kdyby šlo EUCčko rovnou z Číny, tak si jako tak si celní správa smlsne. Ale tím, že jdou všechny EUCčko, no, já jsem většinu EUCček kupoval vábe na AliExpressu. No, Ninebot jsem kupoval na Alze, pár se nevěděl, jestli se to naučím. M10-3 jsem koupil na Ali, ten šel ze skladu v Polsku, byl tady za 5 dnů. 16X, to jsem kupoval taky na Ali, tak šla z Francie, ale trvalo to asi 3 týdny. No, V12 jsem, jsem kupoval taky, ale to byly šmejdi pěkný, protože ona byla na lodi, jo. Já jsem se rozhodoval mezi tady tou 11 a 12. 11 vyhrával, protože ho odpřízuje. No, já jsem taky řešil, no. Bacha, bacha. Láďa zase ty vago nevaruje, jede jak larva. Sedí jak pavlínka. No, takže to bylo, že prostě byla za, no, hele, ve 12 za 50 tisíc, tak jako nekoupíš. Takže se do toho jdu a teďka udělal jsem objednávku a different, it has been sold out. A já, jak to, když jste psali, že jí máte ve skladu, no, bylo sold out, takže jako počkej si, takže dobrý. Takže jsme hráli hru, chvilku jsem jim to canceloval ten order, pak zase jsem to obnovoval, abych je trošku poděsil, protože nechtěl jsem jako těší úsi k Petrovi Vaňákovi, jako nechtěl jsem za to dávat 67, musím jim povídat, jako. Já jsem to dal 65, jakoby, ale myslím, že teď už to nepotřebuji, tu záruku a 2 roky, že to koupím bez daně, na prvnu, normálně. No a musím říct, že tohle jsem kupoval teda na Voltride. A udělal jsem skoro stejnou zkušenost jako Kuba Veselý s tím Daxerem, ne? Bacha na Daxer, to jsou nabodávači, jo? Protože jak jsem tam čertil, že si koupil má... Bacha, další. jak se čertil, že mu to Daxer propíchnul, tak mě to přišlo a teďka jsem koukal. V balíku, jedna díra, druhá díra. Ty vole, doprve, co s tím jako dělají? Je to borec, nabere to vysokozvědný zvozík, napíchne to a zvedá to, jako jo. No, ale dobrý, ale jako právě Vráťa a Petr Šimeček vlastně asi teda dva ostatní doložení komandera mi psali, že mám ten původní meč. Jo, jakože prostě mám horší pedály, červená číslice a že si mám dát větrák. Ale já nevím, hele, jako já tady nemám žádný kopce, já udělám někdy v červenci nebo srpnu, udělám test, dojedu na kleť a uvidím. Aha, jo, protože, co? Kleť? Na kleť. Tam je rozhodno, ne? No. A právě. A když to zkousnu, tak jako dobrý, ale právě Petr byl nervózní, že teďka právě by měl ve skýdech nějakých 67 teploty, jo, jakože to už přes těch 70 je to hraniční asi, no. Sežralo na tu kraj, co z toho sparku vyště od Lanovky, nějaký ty vole asi 2 čárky nebo 3 baterky. Jo. Ale no, to no. Tohle jsem to zase dobil. Ono to houká, ono to jako akorát fučí, ale myslím, že nebudu potřebovat. Nemáme tady klima jako v Kalifornii a taky takový kopce, jo, takže si myslím, že to je celkem v pohodě. Tak, teď si trošku propojedeme. Jsi to chytil sem? Já jsem si to chytil, no. Bacha na to. No a potom pojedeme zpátky po druhém břehu, to tady bude krásně vidět.
podniknou cestu do Chorvatska z Čech. Jako je tato? No hele, mě totiž... Ale to až, jako až třeba za pár let, až si další stroje, jo. Vezmu klíče sebou do dévku a budu je měnit. Prostě. No mě by právě lákalo to, co dělal ten předmět odvaha, jakože jel z Děčína do Krumlova, ne, a nabíjel cestou. Tak to, prostě, to jsem se taky právě říkal, že bych chtěl zkusit někdy, až budou díky na táboře a žena bude u rodičů, jako nějaký wander na EUC, víš, jako vytipovat si, jako kde by se dalo nabíjet cestou. Hele, teoreticky, kdyby byl jakoby silnější stroj, který by dojel třeba to kilo za den. To já bych asi i dojel. Jakoby normální cestu, normální jízdou, tak teoreticky by ani nebyla potřeba dodávka. No, no, no. Akorát po cestě nějaký body a domluvit si jakoby spaní a nabíjet. No, to jsem, tak se, hele, tak se domluvíme spolu. Až budeš mít lepší stroj. Já teda teďka trošku slintám po Commander Mini, protože ten má všechno ostatní, co nemá. Ten má dojezd prostě. A Commander Mini má všechno ostatní. Ale počkám, až tam budou, až tam dají tu Nobby Tire, že tam ta normální, co tam je, taky není nic moc. Ale jako ve příští rok bych určitě chtěl vzít dovolenou třeba 2 týdny, vzít kolutu baťov a opět prostě různý kempy. Jo, to by asi šlo, no. Většina spacák nebo v létě nemusíš ani spacák. Bacha na praporek. Bacha na praporek, no. Bacha na praporek. Myslím si, že by to byla pěkně strávená dovolená. To určitě, no. Já jsem to říkal, že jsem se znal z toho, že máš věc a tady Martinovi a tak. Moc se k tomu jemají. Jo, tak můžeme udělat jako velký pojezd, jako jo, velký republikový pojezd. Oni byla vyplašená, viděla Mimoštěna. Mimoštěna, no. Ona je Mimošťan, my jsme mimozemšťani. Můj syn ne, když se učil mluvit, tak neměl říkat mimozemšťan, říkal Mimošťan. Já říkám, Mimošťani jsou všichni, co prostě potkáš a teďka na tebe takhle, hele. Jo, tak jsou mi Mimošťani. Pravdu máš. No jo, tak jako jde s Láďou, ježišmarja. Normální pojezd s Láďou, ty jo. Jako kdyby jsme speedovali s Láďou někdy, prosím tě. Takhle, když jezdím sám, tak jezdím jako rychle. A máš tam, dalšího jezdce ještě sebou, někde tam? Hele, mám asi 9 kiláků, nebo 5, možná jsem tu jel, tak tam je... Je tam jeden, ze stejnou vedenářskou. Jo, my tady právě... No, ten moc nejezdí. No, my tady právě s Jirkou jsme jako více sami, jako čas od času někoho potkám. Jo. Málo koho jsem potkal dvakrát, jo, ale jako jsou to sociopati, vůbec se nechtějí družit, jako jo. No taky oni mají V10 víceméně jako. Tak já když jsem měl V8, tak jsem měl na každý srastě byl. No tak, no nevím. Věčka do baťuhu a prostě. No jasně. To se říká nadšení. Ale jo, mě se to jako, ale to jsem fakt jako nečekal, že to takhle chytne. Jo. Já jsem vždycky jako všechno vedu skepticky a rezervou. Ale jsem původně, právě jsem si říkal, že nechci jezdit do práce jako autobusem, ne městskou, ne? Protože si říkám, jako, ono je to jako blbý, když ke studentu přijdeš dva týdny po sobě a řekneš jim, že sorry, že jdeš pozdě, že městská prostě nejela, a jako fakt nejela. No, učím angličtinu. Takže to vypadáš neprofesionál, tak jsem říkal plán B, tak jsem si koupil koloběžku, takovou tu Xiaomi Scooter Pro za těch 18. No, jenže prostě já mám fakt jako pořád jelout na zádech a v budějících centru, kde učím často, tak jsou kočičí hlavy, ne? A to tak jsem hledal plán B, tak jsem říkal, hele, to vypadá zajímavě, viděl jsem ten Ninebot, že to zkusím koupit za těch 16. Aha. I když teď už jako vím, že jsem si mohl koupit lepší stroj, protože třeba na 16X bych se učil asi rychleji a líp než na Ninebotu. Ono na to naučení, na to obouchání je ten první takový ten... To je dilema, no. Lidi říkají, že prostě buď teda, někdy říkají jako, že kup si levnější, pak to prodáš, a druhý se říkají, kup si rovnou dobrou, ale já nevím, no, jako podle mě to vlastně, Jirku jsem ještě neznal a vůbec jsem nevěděl, jak se na to nastupuje, ne, říká to, jak kdy... Ještě mě to chytne, že jo? No právě. Takže kupovat stroj za 80 metrů, ale není úplně. No právě, no, ale zase na druhou stranu... Něco mít, zase si myslím, že je důležitý, aby si to člověk koupil sám, aby ho to fakt jako donutilo. Jo, že ten Karotka, jestli ho znáš, ne, jak dělá ty koloběžky, ano, jak si to, no, tak
jsme s nima jeli hodně září a oni nás pozvou na těch pojezdy, ale mě to jako s nima neláká, si na toho běžká jdeme, jako, co oni jako, taky mi nějaký bude napsal, že o EU se nezajímá, že to nejde stovkou, já říkám, jako, já nechci jít stovkou, jako, sorry. No, problém, ale ne. No, jasný, ale tak to je prostě Harley, to je jako, to je jako rozdíl mezi jezdit na Harley nebo jezdit osobákem, jako, jo. Larvy, děti, larvy, pozor, bude střet. Tak tam bude dřevěný mostek, tam bude takový hub. Tak na kdy? Tak, připravit na hub. Na tom do práce taky, nebo jezdíš jinak? Jezdím na tom do práce, ale to si zasměješ. Já mám práci od baráku, mám, ale ani 150. Jo, takhle. Ale ano. Tak to jo. Ano, jezdím na tom do práce. No, protože já... Jezdím na tom i do obchodu, jezdím na, jakoby tam, jako když se jdu pro svačinu. Jo. Jezdím na tom, když jedu do vedlejšího města. Jasný. Aby se říct, že furt. A jezdíš celoročně, nebo děláš pauzy na zimu a tak? Ale na sněhu jsem to zkoušel, nic moc. A tak ono u nás... Na lidí je to lati, bohužel. No jasně, to je krásný. Ne, tak... Jako jo, jezdil jsem i v zimě. Tak ale já myslím... baterka jde úplně do hajzlu. No jo, no. A tak já myslím, že u nás ta zima není tak hrozná, ne? Že jako dohromady z těch, já nevím, od prosince do února máš asi tak 2 týdny sněhu, že jo? Ale jezdil jsem takhle, když bylo třeba 0, minus 2, maximálně asi minus 5. Jo. A pak už to nedělo moc vysel. Jasný. Protože to nikam nedojede. No já hlavně teďka si fakt jako užívám, že učím v různých firmách po městě, ne? Že vždycky se přesouvám na EUC. A do školy, když jedu, tak jako tam tak jako se nedá zaparkovat autem, takže jako jediný, co mě sejří, že třeba v úterý jezdím, zase v úterý se musím, bych se musel 5x oblíkat a slíkat, ne, protože... A jako, je to někde to největší předvíšení, ne? No, bude. Takže jediný, co mě edituje, že zmoknu, ne, a pak se oblíkám do mokrých hadrů. Tak ano, kurevstvo kamenné, bacha na to. Kurevstvo offroadové. No, spíš nepochopíš, že všude je asfalt, celou cestou je asfalt, jenom tady prostě jsou šutry. Asi, aby si cyklisti uvědomili, že nemají jet rychle, nebo nevím. Máme všechny děti, kde je zadní dozor? Na druhý dál ten nějak asi. Jo, dobře. Má nejrychlejší stojatí, nejpomalej. To je taková tak dobrá věc, že? Jo. Jo. To by se říct, že pěšky chodím jenom v práci. Jo, jasně. A já jsem si třeba taky říkal, že to třeba nevyužívají policajti, víš, že to je prostě podle mě super, jako... Tak, pump track! No, Jirka právě má Airwheela, to jsem si pro loni jsem si to zkoušel, to jsem říkal, tak jako původně jsem si říkal, že bychom Airwheela používali na návnadu, ne, kdo se chce naučit a vidím, že ne, protože se bojím, babka se bál jako regulérně, jako to brňa moučký, ty. To je jak taková ta reklama na ten norský McDonald's, jak ty dva kluci jedou na nějakým to Airwheelu, ne, jak jako, a udělají takový překlon brutální, že to vypadá, že hodí hubu, ne, jako, ale...
Tak riziko úrazu, bacha. Já právě koukám, jako musím trochu zvolnit asi, jdeme asi rychle, hele. Ale dopadá už nejsem. Tím nikomu nedošlo výkon, tam se snad řezka to nevzdala. Co říkáš? Tam žádný se snad řezka to nevzdala. Jako moje to nevzdala. Počkáme na ně. Počkáme na ně. Uděláš nebo čekáme? Čekám, jo, už jsou za náma, já se, že se už jde v prdeli, ty lego. Tak to jo, tak to. Tak pauza? Protože to je čistá kopie. Chcete pauzu nebo nechcete? Ne, proč? Já nevím, tak jsem myslel, že... To mě dobrý, za tebe, Davide. Jdeme na chlapku na Karlu Hrádek. Cože? Jdeme na Karlu Hrádek. Asi ne, hele, já jsem tomu chlapovi říkal, že tam ve 12 budeme, ono, hele, už pojď se kolik je hodin, jo, nechci, jako... Nebo na 12, jo, nerad bych to. Tak se vyfotíme mě v Kovicích. Oni nám to zakážou, vy pijete pivo a oni nám to zakážou. Teď to uvidí nějaký poslanec a bude iniciovat změnu silničního zákona kvůli tomu. Tak. Nečet, ale vím o tom. Jako... Dovolený 0,5 promile, ale jenom v obci. A jenom cestou domů. Máš jedno pivo, máš dovolený zákon. Tak, tady máme Ferraty, kdo by chtěl zašplhat, tak může. Takže všichni pružiny dolů. A my opravdu, jak je to, můžeme my vůbec jako jezdit po sebe? Jezdíme. No, to je pravda. Stát pod vlivem může. Stát pod vlivem můžeš. Ani prosím. My jsme povinni jezdit po sebe, když tam není koní. Jirko, to není povinni. Tam je může jet i po levém okraji, jako. To není musí. Hele, komu nestačí baterka, ať si veme tady cestou tohle. Hele, štípni zámek a... On nevadí, štípni zámek. Yeah.
To bylo jenom, abych zkusil, jak fouká větrák, ale fouká docela v pohodě, takže se nebudu bát ničeho. A je docela chladno. Pade a v sedě. 55 tam taky jde, ale to je nějaký ten volnější režim. Máš taky, hele, máš sedačku na to? Ne, nechci. Nechceš, jo? Nechceš v sedě 55 jezdit? Ne, mě to neláká, že se sedí. Když se sednou, tak si sednu. Já jsem si koupil sedačku i na 16X, i na 12, ale já to nedosednu, já mám dlouhý nohy. Dlouhý kosti, taky, tak no ne, tak víš co, oni, já myslím, že pořád je to Číňany, který mají fyziognomii našich evropských dětí, no. Jako jo, no, puberťáků maximálně. No. Vždycky ty videa, jak ten borec vyjede, prostě ne, krutej kopec, no jo, jenže prostě měří 1,70 m a váží 50, no, jako jo, ať tam pustí nějakého Američana nebo Evropana, jako jo. Nebo i černýho, prostě to není nic rasistického, prostě jsme větší a těžší, no. Zatočení vpravo. Tady. Ups, jděte v ty vole. Tak. Můžeme udělat jako skill, ne? Kdo serve nejvíc těch fáborků za jízdy. Aniž by si zrušil kameru. To jak by to zatrhlo, jo? Tak jsem se jako, dostal jsem se zabál teda. To jako kdybych měl skončit v bažině, tak budu držet takhle ruku nahoře.